Mají tu bývají s těma medvěrama, no? Mhm. Jaký vítr nadal? Ještě to odfukne. Že to je kulaku, že? Ty kulaku. Nikdy možná nevíc. Všetci jdou do chalupy. Co se děje? Ještě tři jsou venku. Že by krmení? Ne, oni je krmí venku. No, no. Tam je ta želatýka, ne? V tom. Na vrchu jo. Na vrchu jo, ale v tým bývala si jo, protože ona... A i tam možná, no. Zrozumíšli. Ale proč? Už jde za náma, nejde. On pěkně pozuje ten. Já, pozuje, jo? Musíme to představovat.